Podzimní dopis. Fouká vítr a slunce již slávne. Listy na stromech se začínají zabarvovat a chladnout. Uschlé polatují ve větru. Stromy, keře a rozmanité trávy chystají se dozrálé plody. Zimu plody přečkají v zemi. Pola se sklízí, na loukách se tráva sklání k zemi. V sadech se čese ovoce z ovocných stromů a keřů. Vlaštovky a jiní tažní ptáci se již schromažďují v houfech a vydávají se na dalekou cestu do teplejších oblastí. Na mítinách lesu se vrhají do boje jelení. Srážejí se svými parohy. Vítěz troubí na oslavu svého vítězství. Stává se pánem revíru. Zvířata se pohybují pomaleji, zmáhají dřímota, chystají své zimní příbytky a střídají potravu na zimu. Voda chladne, žáby a ryby se noří na dno rybníku, do bahna, hadi a ještěrky se schovávají pod keřeny a zarývají do teplého mechu. Motýle, mouchy, komáři a brouci se poschovávali do skulin, do stěbin, skůry, do trhlin, zdí a plotů. Mravenci ucpali všechny východy ze svého mraveniště. Hraboši vyhrábali svá doupata v zemi nebo přímo ve stozích slámy.